posvěcení očistení duše ve jménu Otce i Syna Svatého Ducha. Amen. Ten, kdo pod záštitou nejvyššího přebývá, ve stínu Boha nebeského odpočívá, proto i já říkám, Hospodinu, ty útočiště mé a hrad můj, než naději svou skládat ti budu, neboť on vysvobodí tě z osidel lovce. Od slova, jež přináší zkázu, peru těmi svými zastíní tě pod křídel jeho. Amen. Znamená se služení Boží olejem radosti po svém očistení duše ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Ten, kdož pod záštitou nejvyššího přebývá, ve stínu Boha nebeského počívá, proto já říkám, Hospodinu, ty útočiště mé a hrad můj, v něhož naději svou skládat ti budu. Neboť on vysvobodí tě z osidel lovce, od slova, jež přináší zkázu, peru ti radosti po svém očistení duše ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Ten, kdož pod záštitou nejvyššího přebývá, ve stínu Boha nebeského odpočívá, proto já říkám, Hospodinu, ty útočiště mé a hrad můj, v něhož naději svou skládat ti budu, neboť on vysvobodí Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Ten, kdož pod záštitou nejvyššího přebývá, ve stínu Boha nebeského odpočívá, proto já říkám, Hospodinu, ty útočiště mé a hrad můj, v něhož naději svou skládat ti budu, očistění duše ve jménu Otce i Syna i Svatého Ducha. Amen. Ten, kdož pod záštitou nejvyššího přebývá, ve stínu Boha nebeského odpočívá, proto já říkám, Hospodinu, ty útočiště mé a hrad můj, v něhož naději svou skládat ti budu, neboť on... Vaše excelencia, vážení páni a dámy, je mi veľkou radosťou opäť tu v Tepliciach, v srdci sudeckej zeme, kde aj ja mám svoje korene, môcť sa zúčastniť tejto ceremonie. Nedám inak, ako spomenúť si na moje vlastné povýšenie pred 3 rokmi. Bolo to pri príležitosti otvorenia kúpeľnej sezóny. A viem, že vonku bol taký sprievod, čo mesto organizovalo v historických kostýmoch. Boli tam zobrazení rytieri, mešťanostovia, remeselníci. A jak sme z povýšenia vyšli, práve sa vonku odohrávala procesia tohto sprievodu. A také malé dievčatko, čo tam stálo, sa ma opýtalo: Pane, vy ste praví? Ja som samozrejme odpovedal: áno, my sme praví rytieri, ale túto otázku kladiem si aj sebe. Sme naozaj praví rytieri? Už je to vyše 200 rokov, keď bol korunovaný Franz Štefan Lotrinský za cisára Svätej ríše rímskej národa nemeckého. Bol oblečený v stredoveký odev, na hlave mal ríšskú korunu. Keď ho manželka videla, Mária Terézia, sa rozosmiala a povedala: vyzeráš, ako keby si išiel na maškárny ples. Ja si myslím, drahí bratia, dámy a páni, že v tomto momente monarchická myšlienka zomrela. Keď aj pre nás toto rytierstvo bude končiť len nosením ozdobného šatu, tak sme naozaj není praví. Rytierstvo historicky znamenalo povinnosť k dobru, noblesse oblige. Šlachtický stav, ktorý je rytierstvom prepožičiavaný, je zároveň povinnosťou konať dobro. Konať dobro morálne aj materiálne, každý podľa svojich možností, kde ho Boh a život postaví. Drahí spolubratia v rytierskom stave, aj vy, drahí kandidáti, želám vám zo srdca, z kňazského srdca, aby ste toto pravé rytierstvo žili a tým vyjadrili a naplnili myšlienku dnešnej ceremonie.